Zašustí pytlík. Ne, to nech běhej, to má udělat takového. Sleduj, už je vyzkoušený. No je to, ještě dál. No, tak jedem. Už tak si ho přidržujte dva, hlavně vy nepolijte. Přidržujte si ho dva. Tak já to musím svítit. Takový ty speciál. Teď to z toho trička poteče ven. Zase jako květinářka. A co dík trvá. No, čuráci. Počkej, nezvelí to. Jako květinářka. Já jsem vlejský brach. S tím dopadne. Musím. Já si nemůžu pomoct. To stačí do prdele s tím. Celní kontrola. Někde tam jde. Vlastně to. Ty na mě kápali, to možný. Ten benzín, ale. Aha, to tam jde. Musel ptát. Zjistíme, že tohle je všechno pod autem. Vypadá, že to žádný model neteče. Že jsem to pík do škvíry do dveří, je, že to ale ju do řízku. Dvíry oč ten zlatníku. Lepší, mám menší problém, to se mi chce, takže do toho prázdného kanistru budeme všichni hromadně přestrychtý chcát. Kurva, je zima, tyjo. Zima v prdeli. Máme 14 stupňů, no. Maximálka. Teďko v noci je míň. Počkej, už to prosakuje přes to triko. Dobrý, můžeš. Se tam dojdu umejt. Jste tankovali speciálku. Tam bude Čech na brigádě. Počkej, puste, to jsem počkej. Z druhé strany. Člověk vlastně svítí do oka. Můží oko jak wolfet. Tak se zbudil kompostek. Ty vole, vypadá jak on spadá opice. Ty vole, Srdce se rád. ty jsi ty vole, no. To přehuší smrad benzínu. Jo? Tyjo, to je doba, těch 20 litrů. Ty. No, sračky tam podají. To je dobrý přesto. A nic moc, jsem si to To je nevšiml. pohoda. Tak jdem bez trička. Ty se vole. Jede sem někdo? Ne, to je kamion. To dělá okolo. Se postaví před nás a rožne. Ty sviš. Tak, dáme druhý. Ještě dáme druhý. Já si někdo naprášil. Z druhé strany z toho. Štencli a do. Tak, dobrý. Jedem další. A čipujeme benzín ve Francii, což se nesmí. Jedem. Dobrý, benzín, cigára. Světli. Slunce svět. Teď už máme jeden, no. Ale jak je tam to pečuje. Ciboma s tím volant. Ujede mi to v první zatáčce. Suchý benzín. To triko můžeme vyhodit. No to je jasný. Hele, ty vole, ten barvák jsem, jak nějaký ty vole, jsem text, vole, Energiák hadr. No, dobrý. Zjistím, až potom zapneme auto a Rafička bude pořád ležet. A bude ještě níž, že jsme ho tím to chytlo luft a vyteklo to ven. Ty mám přes to triko zneče pomého. No, to takhle teklo i bez toho. Co? Největší prdele, že mě to svítí jenom když natáčím video. Takže teď nám běží video. Být spadá opice. Před tím narozením, vole. Před tím přirozením, vole. Ty
Ty říkal, že jsem starší než ty. To se mi chce. Mně se taky. 1981, to jsem se narodil. Ty starý jako Metuzalem. Jaký trofej, ty vole. To jo no. Těma pavoukama to přiděláme na bolky. Jako svině, to se mi chce. Ty vole, auta. To byly jenom pro lidi. To přijedou ty samý sklatov. To má jen celní zpráva. Zjistíme, že jsme to natankovali tady toho kamionu. Tento rouž nebuchne. Jsem klepl. Sledujeme, ty vole. To je žádný bordely. Čím je to dobrý? Jsem myslel, že to bude humus, ty vole. Dávej, dávej, dávej. Prdeli, ty vole. Ty jsi se nám probudil v prvou chvíli, když jen. Proč? Bych si nalil benzín a prdnul si. Jsi tam stav vedoucí, z toho už jsme se nevešli. Benzín lejoucí. To si už upokřinákat. Tam to ještě je. Chtěl jsem udělat do kraje díru po štenclovi. No, můžeš, dávej, dávej. Celní zpráva, stoupněte se někdo z druhé strany, víš? Jo, zakrej to, stoupni si takhle, ať není vidět na výklad. Tady, Já vím. takhle, homokády.